Ahoj, já jsem Jachem a vítám tě u další creepypasty. Dnešní bude trochu kratší, ale i tak doufám, že si ji užiješ. Tahle se jmenuje Dobrovolník. 13.10.2025. Záznam číslo 1. Toto je audiozáznam experimentu Region 9. Nahrávka, kterou nyní posloucháte, je přísně tajná. Pokračujte prosím na vlastní nebezpečí, Řekl Adrian do diktafonu. Byl to jeho první den výzkumu, do kterého se dobrovolně přihlásil. Byl sám v místnosti bez oken, pouze s pár kamerami, které přenášely obraz do místnosti vedle. Do místnosti, kde bylo několik pracovníků záchranné služby, kdyby se stalo něco špatného, či experiment nevyšel. Nyní zvedám ampuly se sérem jemně na modralé barvy a nasazuji injekční jehlu. Toto sérum by, podle nařízení, mělo vyléčit jakékoliv zranění, které nyní mám, nebo nastávající s účinností 48 hodin. Přikládám jehlu ke kůži a hledám žílu. Zahajuji injekci za 3, 2, 1. Adrian trochu pochyboval. Bylo těžké tomu uvěřit. Sérum, co zahojí všechno? I samo o sobě to znělo jako žert. A ještě, aby za odzkoušení toho séra získal $1000? Za 2 dny je to výdělek, o kterém by si kdejaký vědec mohl nechat snít. Injekci pomalu zasunul do kůže a obsah jehly vyprázdnil do žíly. Pociťuji pálení a dutou bolest zhruba 3 cm okolo oblasti vpichu. Cítím, jak se obsah pomalu vlévá do těla. Je to podivný pocit, nic takového se mi ještě nestalo. Pocit pálení přetrvává, ale pomalu se rozšiřuje a v ruce mi začíná mravenčit. Ještě 30 minut budu pozorovat a dám vědět, zda se stane cokoliv dalšího. 14.10.2025. Záznam 2. Za celou noc se nic nedělo. Po pár minutách pálení i brnění odstoupilo a já šel spát. Byl to dobrý spánek a nijak neovlivněný sérem. Zahoji druhou část experimentu. Zranění. Adrian si povzdechl. Nechtělo se mu to dělat, ale pro účel experimentu musel. A i kdyby se to nepovedlo, dostal by peníze a jistě by zranění nebylo tak vážné, aby vykrvácel. Že ne. Beru do ruky skalpel typu 20 položený na stole. Bolest se rozlila v ruce a krev začala zbarvovat stůl jemně do červena. Adrian sekl. Vedu skalpel podél mého předloktí. Pravděpodobně jsem narazil na žílu, neboť krev vytékající z mé ruky je tmavě rudá. Skalpel vytahuji ze zhruba 20 cm rány. Začalo se mu stmívat před očima. Pravděpodobně si prořízl baziliku. Poměrně velkou žílu v oblasti cca 10 cm od lokte. Učili se o ní na škole. Vzpomněl si, jak se o žilách a cévách bavili s učitelkou. Takže když má člověk přerušenou žílu nebo tepnu masivní velikosti, máte asi minutu, než omdlí a 3, než zemře. Jednejte tedy rychle. Omdlel. 15.10.2025. Záznam 3. Vzbudil jsem se. Po zasazení rány do mého předloktí jsem omdlel, ovšem nevykrvácel jsem. Podle vědců, kteří mě pozorují, jsem chvíli ležel na zemi, potom se postavil, z rány už nevytekla ani kapka a odešel jsem zpátky do postele. Jakmile jsem procitl, ihned jsem se podíval na své předloktí. Ani jizva. Nic. Rána, kterou jsem si předtím vytvořil, byla pryč. Jakoby tam vlastně nikdy ani nebyla. Adrian dokončil záznam. Bylo to zvláštní. Jakoby se vrátil zpět v čase. Ale prý ne. Rána tam byla a najednou zase ne. Byl šťastný, ale zároveň ho to mírně znepokojovalo.
Byli se vědci opravdu jistí tím, že toto sérum je to, co lidstvo teď potřebuje? Bude morálně správné prodávat jej všem? 16.10.2025 Záznam 4 Experiment jsem zopakoval. Samozřejmě jsem si předtím dal znova dávku séra a znova jsem se říznul do předloktí. Ovšem, jako by moje tělo již vědělo, co má dělat a rána se zacelila v rámci vteřin. Řez mě již nebolel. Opravdu. Předloktí bylo čisté jako na začátku experimentu a Adrian necítil žádnou bolest. I když mu skalpel zalijel nejméně 3 cm pod kůži a byl si docela jistý, že narazil na svou kost. Žádná bolest, krev vytékala, ale jako by to Adrianovi nic nedělalo. 23.10.2025 Záznam 5 Něco se změnilo. Necítím žádnou bolest. Sérum mělo vydržet pouze 2 dny. Teď je to týden, co jsem ho nebral, ale pořád má stejné účinky. Zdá se mi, že nejsem sám sebou. Kůže mi pomalu rohovatí a nedokážu být chvíli sám bez toho, aniž bych cítil paranoju. I teď si myslím, že mě někdo sleduje, což je pravda. Kamera v rohu místnosti běží non-stop. Řežu si hluboko do kůže jen, abych něco cítil, ale rány se mi v rámci minut zacelí. Už to nejsem já. Stává se za mě něco víc. Adrian vypil diktafon a hodil ho do rohu místnosti. Měl vztek. Ne na vědce, který jej zkoumali. Ne na sebe, že se do toho experimentu zapsal. Pouze cítil vztek. 26.10.2025 Záznam číslo 6 Už to nejsem já. Kůže mi rohovatí a přijde mi, že se opravují věci, které na mě byly v pořádku. Zarostlo mi ucho, obě nosní dírky a další otvory. Všechny jsem se pokoušel znova rozřezat, ale marně. Sotva vytekla krev. Pomalu mi zarůstají oči. Brzy bude bolest, to je jediné, co mě bude držet na světě. Stává se ze mě něco, co nikdy nemělo být stvořeno. Zkoumaný zastavil záznamník a popadl mačetu, kterou mu přidělili. Utekl si prsty. Krev se rozlila po stole, ale nic necítil. Prsty mu do 1 minuty narostly zpět. Rozhodl se pro větší kalibr. Můžu prosím dostat protitankový granát? K čemu? K experimentu. 1.11.2025 Záznam 7 Doručil mi granát. Začínám experiment s kódem poslepu. I kdybych zemřel, je mi to jedno. Musím zjistit, co jsem a jestli vůbec mohu opustit tento svět. Moje oči, nos a pusa všechny zarostly. Mluvím pouze tak, že si co pár vteřin rozřežu pusu. Nabral jsem na váze. Nyní vážím 105 kg a podle analýz 43% z toho tvoří pouze kůže a různé deriváty z ní. Nyní beru granát a odjišťuji jej. Kazetu odkládám do odolného trezoru pod stolem. Konec záznamu. Druhého 11. Záznam číslo 8 Vyšetřovací tým Regen, profesor Harris, oddělení kontroly experimentů. Laboratoř C3 byla po několika neúspěšných pokusech o komunikaci s Adrianem Travisem otevřena. Dveře byly nalezeny bez známek poškození a s funkčním zámkem.
Uvnitř nebyly nalezeny žádné lidské ostatky, krev ani jiné pozůstatky, které by naznačovaly použití granátu dopravovaného pár dní před posledním záznamem. Zůstal pouze polorozstavený stůl, spáleniny na podlaze a trezor, který byl neporušený. Uvnitř jsme našli kazetový záznamník. Poslední nahrávka končí okamžikem výbuchu. Žádný náraz, žádné rušení. Jen po několika sekundách úplného ticha následuje nepopsatelný zvuk. Není to šum a ani hlas. Zvuk připomínající dýchání, ale rychlejší a hlubší. Zní to, jako by přicházelo z vnějšku mikrofonu. Analýza tohoto zvuku ukázala frekvenci odpovídající srdečnímu rytmu člověka, ale amplituda je 100násobně silnější, než by mohla lidská hrudní dutina vyprodukovat. Kazetu jsme odeslali do centrály. Místnost C3 byla utěsněna a experiment Region 9 ukončen.